sobotu udeřilo slunko plnou jarní silou. Chladivý větřík ovýval rozpálené tváře návštěvníků královéhradeckého letiště a i občerstvení všeho druhu byl dostatek. Prostě ideální čas uspořádat letecký den. Pro ty, které by snad létání nezajímalo, byl samozřejmě k dispozici i bohatý program na zemi. Hlavně děti nemohly vynechat jakoukoliv příležitost měřit síly ve všech možných praktických i nepraktických dovednostech, ale co si budeme namlouvat, to nejzajímavější se dělo ve vzduchu. A pořadatelé začali pěkně od podlahy. I hned po slavnostním zahájení proletěla před očima návštěvníků jen těžko vídaná formace. 2 vrtulníky Eurocopter EC-135, 2 Eurocoptery EC-120, 3 Eurocoptery AS-355 Ekirej, 1 Bell 206, 1 vrtulník V-3A Sokol a konečně i jeden vskutku obří kousek, Mil Mi-8. Vše je seřazeno v úhledné formaci, to nepotřebuje žádný další komentář. Po krátkém oddychu v podobě seskoku parašutistů a krátké předváděčce proudového letounu Cessna Citation Jet 525 pilotovaným Martinem Hejrou se natěšení diváci dočkali dalšího zlatého hřebu odpoledního programu. Praktické ukázky zásahu letecké záchranné služby při hromadné autonehodě. Vše bylo doplněno pochopitelně i jednotkami pozemními, zejména dobrovolnými i profesionálními hasiči. V akci byly 4 létající stroje, 2 Eurocoptery EC-135 a 1 AS-355N Ekirej od společnosti DSA a V-3A Sokol provozovaný armádou České republiky. Letečtí záchranáři divákům předvedli hlavně slaňování a evakuaci zraněného z místa nehody, v případě Eurocopterů v podvěsu a v případě Sokola na jeřábu. V tuto chvíli by like mohl nabít klamného dojmu, že to nejatraktivnější už má letový program Helikopter Show za sebou. Ale to by byla velká chyba, protože asi žádný jiný letecký den nenabídne tak pestrou škálu vrtulníků. Vidět na jednom dní od ultralehkého, řeknu, věrníku, vrtulníku ultralehkého po velkou Mi-8, vidět Bell 429 EC-135 vrtulníky nejmodernější. Takže já jsem plný zážitku, i když jsem byl přímo v tom programu, tak i co jsem pak koukal ze země, tak mě to nadchlo. Zmiňované ultralehké výrníky předvedla jako první společnost Nirvana Systems, zastupující v Česku a na Slovensku německého výrobce Autogyro. Tyto letouny jsme si již představili v kapitole věnované Mezinárodní letecké výstavě. Proto se teď můžete už jen kochat jejich letovými vlastnostmi, podpořenými precizní pilotáží Jana Liba s Kalidusem, to je ten žlutý, a Tomase Kigena s bílým Kavalónem. Po výrnících následoval jeden z nejmodernějších strojů v letovém programu, v české premiéře se představující Bell 429. Je možné, že už brzy tyto stroje uvidíme i při akci letecké záchranné služby, ale do té doby nám musí stačit zahledět se do jeho tanečních kreací. Vzdušný balet moderního Bellu 429 v zápětí nahradil tanec o něco staršího stroje Augusty 109. Prototyp tohoto letounu poprvé vzlétnul už v roce 1971. Trochu adrenalinu vrátil do krve návštěvníků leteckého dne pilot Jan Rozlivka, který se svým akrobatickým speciálem Suchoj Su-31 předvedl divákům strhující freestylovou sestavu. Poté následovala věc v praxi jen zřídka vídaná. Vzdušný výsadek hasičské jednotky vybavené několika ručními hasicími přístroji u hořícího vozidla. Takový zásah je v reálném životě neefektivní, ale na show určené k pobavení diváků je možné úplně všechno.
Možné je tedy i to, že vrtulník AS-355 Ekirej, visící pár metrů nad ohniskem požáru, přispěje k jeho zdárnému uhašení. Opět trochu klidu a také pohled do leteckého dávnověku nabídl pilot a konstruktér Marcel Sezemský se svou replikou historického letounu Avia BH-1. Prototyp tohoto ve své době revolučního dolnoplošníku sestrojili pánové Beneš a Hein už v roce 1920. Do historie výrazně méně dávné pak diváky přivedl pilot Pavel Veselý, který rozduněl královéhradeckou oblohu se svým Delfínem, tedy vojenským proudovým cvičným letounem Aero L-29. A pojďme opět do současnosti. Moderní pístový vrtulník Gimbal Cabri G2, pilotovaný Janem Krčilem, vrátil pozornost návštěvníků leteckého dne zpět k hlavnímu tématu víkendu, tedy k vrtulníkům. Tohoto tématu se držel i Robinson R44 od společnosti Nisa Air. A do třetice vrtulník, tentokrát ten největší, který byl na Helikopter Show k vidění. Mil Mi-8 předvedl divákům ukázku hašení požáru ze vzduchu. Následoval návrat k letecké akrobaci, tentokrát Jan Rudzinský a jeho historický dvouplošník Biker BU-131. Tento typ byl ve 30. letech cvičným letounem nejen Luftwaffe, ale i československé armády, pro kterou se licenčně vyráběl v Tatře Kopřivnice pod označením Tatra T-131. Letové schopnosti Eurocopteru EC-135 předvedl divákům Martin Svačina a šlo skutečně o ukázku bravurní pilotáže. Dechberoucí freestylovou sestavou nadchl návštěvníky leteckého dne Přemysl Vávra se svým akrobatickým kluzákem Swift s doprovodem hudby Bedřicha Smetany. Další z nepřeberného množství vrtulníků představil divákům Vratislav Eliáš, Eurocopter EC-120. Následoval Robinson R44 v žirafím designu, provozovaný firmou Letecké práce a služby z Roudnice nad Labem. Po krátké ukázce letounu Piper G1000 Meridian předvedla firma Nisa Air i svůj nejmenší nabízený stroj, dvoumístný Robinson R22. Pak dostali prostor opět letouny, nejprve slovenský ultralehký VT9 Dynamic. Poté formace dvou Piperů PA-34 Seneca,
překrásná replika historického dolnoplošníku Avia BH5, a nakonec překrásně slétaná dvojice ultralehkých Stingů domácí společnosti TL Ultralight. Blok letounů přerušil až vrtulník Bell 206 společnosti Blue Sky Service. Divákům s ním zatančil Stanislav Tarasovič. Závěr helikopter show pak obstaral nejprve letoun Cessna 162 Skycatcher, poté dva vírníky, červený Bauer Avion D12 Gyrotrainer a bílý Magny Gyro M18 Spartan, a na úplný konec, jako taková tichá tečka za celým vydařeným dnem, prořízl vzduch svými křídly historický kluzák VT-109 Pioneer. Samozřejmě nejlepší hodnocení dají asi diváci, kteří to tady viděli, ale musím říct, že co mám reakce já od diváků, od odborníků, od pilotů, od všech, co se toho účastnili, takže to vyšlo superově. Počasí nám přálo, bylo tady mnoho tisíc lidí a neměl jsem čas se ptát kolik, ale ze shora, když jsem na to koukal, tak si myslím, že to byla velmi úspěšná akce. Zejména co do počtu strojů létajících s rotorem je helikopter show jednou z největších přehlídek v Evropě. Navíc byl program doplněn i mnoha letouny a vírníky. A tak, kdo na Královéhradecké letiště nedorazil, může jen litovat a čekat celý rok na její příští ročník. Určitě se chystáme, že budeme v tradici pokračovat, protože zájem odborníků je velký. A co mě třeba těší, že normálně z leteckých dnů se prchá málem v půlce a tady ty lidi neodlétají, líbí se jim tady, chtějí si povídat, takže úspěšná akce. Tak tedy, Helikopter Show 2012 skončila. Těšme se na Helikopter Show 2013.